Tak dobrý den, ahoj, já vás vítám u dalšího tvoření. Tentokrát to bude tvoření velice rychlé, bude to takovej fofr, ale o to bude hezčí. Takže dostali jste košíček a v balíčku jste dostali dvě květiny. Z tohohle budou narcisky, to jste určitě poznali, a aby už nám něco kvetlo, tak tady máme primulku. Ladila jsem to do růžová, ať si to užijem. Tak, teďka v košičku je igelit, takže klidně se pak dá zalívat a může to zůstat v tomto košičku. Vy si dáte do košičku ty dva květináčky a záleží na vás, jestli co si dáte nalevo, co si dáte napravo nebo na jakou stranu co dáte. Potom, aby jsme zamaskovali ten květináč a tu hlínu, tak jste měli v balíčku kokosové vlákno. Kokosové vlákno se snažte natáhnout tak jako dokola a pomačkat ho, aby vám udělalo takový proužek. No a potom ten proužek takhle omotáme kolem dokola. Můžete zastrčit třeba tady, kde už vám to nevychází. Podstrčíte pod ty listy. Vezmu si další část. Zase podstrčím, abych to zamaskovala. A dám okolo, ať máme ten květináč hezký, nebo ten košíček, ať nám nikde netrčí hlína. Kdyby vás rozčilovalo, že to kokosový vlákno někde trčí, tak ho prostě ustřihněte, jo? Ono je takový trčavý. Zastrčíme do košíčku. No a budeme zdobit. Záleží na vás, jak si ten košíček nazdobíte. Měli jste v balíčku různé dřevěné věci, taky jako velikonoční. Měli jste tam zajíčka, kterýho buď můžete natavit si klidně na košíček, nebo na ucho tady, anebo si ho přitavte, měli jste tam i špejlu, přitavte si ho na špejlu a můžete z něho udělat zápich třeba do toho květináčku, do těch narcisků, kde to ještě nekvete. Kdybyste úplně chtěli jako takovou 3D dekoraci, tak dáte si ty dva pruty k sobě. Oni teďka pruží, doufám, že se vám nikomu v balíčku nezlomili. A zapíchnete do květináče takhle dva pruhy, pruty, a tady takhle naproti dva pruty. A ono nám to udělá takový mosteček. A ten zase si můžete nazdobit. Můžete, oni teda jsou takový jakože hodně pružný, je to takový tenký, takže tam nejde úplně zdobit to moc, že byste tam dali všechno, ale můžete tam klidně přivázat to vajíčko takhle. Záleží teďka na vás, jestli třeba mašličku si přitavíte takhle nad to vajíčko, nebo si udáte někam na bok, anebo si třeba mašlu si přitavíte na květináček. No a tady tyhle různé věci zase záleží na vás, jestli třeba ptáčka určitě nepřidělávejte tady tou samolepkou, musíte ho taky přitavit. Takže ideálně oddělat tady tu samolepku, ona fakt pak stejně nedrží. Můžete ptáčka přitavit tady na tyhle pruty, nebo může ptáček sedět někde v kvítku, úplně záleží na vás. Jo? Můžete tam třeba zapíchnout zajíčka. Můžeme si to udělat takový echt dojč, že u zajíčka budou sedět vajíčka. Opravdu, jakou si uděláte dekoraci, záleží na vás. No a protože narcisky vám budou samozřejmě dělat radosti po Velikonocích, a kdyby už se tam pak nechtěli ty vajíčka, tak pruty odděláte a necháte si tam třeba jenom ty ptáčky. Tak, ať vám kytky hezky rostou, ať nám konečně už přinesou to jaro, sluníčko, ať vám dělají radost. Naschledanou, ahoj!